Tak, krásný den přátelé, já vás vítám u analytický rychlovce, na mě poslední dny leze nějaká křipka, možná to slyšíte na hlase, doufám, že mě to úplně nesejme. Každopádně novinky uplynulého týdne v rychlosti, řeší se spuštění nebo nespuštění spotového etf na Bitcoin, viděli jsme nějaký informace na sociálních sítích, Metrixport, že se nespustí, nebo že nebude to odsouhlasení a Bloomberg zase, že odsouhlasení bude. A mele se to tam teďka, jsou tam nějaký datumy, 5. ledna, což bylo dneska, 10. ledna, příští pátek, prostě termíny, všechno možný. Myslím si, že ten příští týden bude rozhodující a by, byl bych připraven na nějaké jako fakeové pohyby, fakeové zprávy a tak dále pro nějaký výběr likvidity. Právě výběr likvidity byl směrem dolů, viděli jsme to na altcoinech, některé altcoiny spadly o 30%, což je jako poměrně jako raketa. Vzhledem tomu, že prostě držíte ten altcoin a on vám aspoň na chvilinku ztratí prostě třetinu hodnoty během prostě hodiny. Je to masakr. A já jsem naštěstí neotevíral žádný obchody, jo. Já jakoby, když jsou takhle velký fundamenty, tak já to nepákuju před těma fundamentama, protože Uh, se tam dělou vždycky zvěrstva, manipulace s trhem a bych tam měl obchody napákovaný, tak jsem na stopce prostě tady tím krešem. takže díky bohu. Fear Index se aktuálně nachází na Bitcoinu na hodnotě 72, což za mě je jakoby neměná hodnota, nějak uh, tam stagnujeme delší dobu. Outcoin Season Index na hodnotě 59 uh, snížil se a my budeme čekat, jestli ta outcoinová sezóna přijde nebo nepřijde, a potom ve videu řeknu nějaký svůj názor, Míra nezaměstnanosti ve Spojených státech amerických vyšla dneska. Analytici očekávali zhoršení na 3,8% a on došel k setrvačnosti 3,7%. Americká ekonomika stále poměrně silná. My se dneska podíváme na Bitcoin, Bitcoinovou dominanci, podíváme se na zlato, S&P 500 a pravděpodobně dolarový index. Pojďme na to. Tak, začneme Bitcoinem. Myslím si, že to nás se zajímá teďka nejvíc já za mě, stejně jako jsem říkal v minulém pátečním videu, jo, podle mě jsme teďka v range a budeme se pohybat tady v tom range, v těch vyznačených červených úrovních, to znamená support, rezistence, bod kontroly, vidíme tu akumulační zónu a než dojde k nějakému verdiktu, tak jsem vysoce přesvědčený o tom, že se budeme pohybovat v těchto prostorách. Ten pohyb nahoru nebo dolů by měl smysl v momentě, kdyby tam byl nějaký insider a věděl by, jak to dopadne a rozeběhl by ten trh rozeběhl ten trh směrem, kterým potřebuje. Každopádně v momentě, kdy to ETF schválný nebude, tak uh, za mě půjdeme na 32. Jo, za mě i ta volatilita, když se podíváte vlastně na volatilitu trhu, jaká volatilita je tady a jaká volatilita je vlastně tady, tak uh, vidíme, že ten trh je fakt jako nervózní. A myslím si, že v momentě mm, neschválení půjdeme na 32 v momentě zase, kdy to schválí, tak můžeme počítat minimálně s 50. Jo? Jenom počítejte u toho schválení, že ta cena, ten růst už je vlastně zakomponovaný do té ceny, takže nějaký ten pump tam bude, ale nemusí být tak razantní. Já osobně si myslím, že ta pumpa bude nižší než v případě toho neschválení, jo? protože všichni očekávají, že se to schválí. To znamená, ten opačný verdict bude mít velmi negativní vliv na cenu BTC. Takže zatímco pumpu nečekám tak razantní, zatímco negativní scénář bude velmi podle mě razantní směrem dolů. A za mě ta úroveň, která je zajímavá nahoře kolem ty 50, tu už jsem říkal taky v minulém videu, kolem těch 50 tisíc dolarů, ale bude strašně záležet na té zprávě. Já nedokážu ani z té techniky teďka říct, jestli to půjde nahoru nebo dolů. To technická analýza dokáže předvídat nějakým způsobem chování grafu, aniž byste věděli, jak fundament dopadne. Ale v tuto chvíli jsme prostě na trendovce, jsme v range. A je velmi složitý, jestli budeme breakovat tu range směrem dolů, anebo budeme pokračovat v trendu. Samozřejmě větší pravděpodobnost je v růstu na pokračování trendu, což je logický, protože ten fundament tomu jakoby předchází tomu pohybu. Takže my se vezeme na vlně BTC spot ETF, ale v případě zlomení toho fundamentu to bude hodně bolet. BTC dominance. Já jsem zase v minulém videu říkal, že očekávám, že se BTC dominance vrátí na 53. 53, 52, ale teďka už jdeme ten pohyb, který podle mě i s těmi vysokými objemy jasně ukazuje, že spekulanti se začínají přesouvat do Bitcoinu, jo? přesouvají se do Bitcoinu, akumulují ten kapitál a ty altcoiny se začínají vyfukovat, což je poměrně jako racionální, vzhledem k tomu jak ohlášení té zprávy, tak či tak, prostě BTC dominance vypadá, že bude ještě růst a že si BTC dominance půjde ještě pro jakoby nový vrchol, jo, a když tady dám weekly chart, <kly> tak za mě ano, my jsme sice za tu trendovku, což je nějaká zpráva, ale v tuto chvíli to vypadá stejně jako bull flag a znova pokračování růstu. Jo, takže uh, za mě jakoby, ta rezistentní struktura tady byla krásně daná a v tuto chvíli bychom pravděpodobně mířili <těk> za mě jakoby, na ty poslední, poslední rezisty sem. Jo, což by byl ten poslední pohyb. Ale aktuálně podle toho, co ten graf dělá a podle price section to opravdu vypadá, že že BTC dominance bude chtít udělat ještě, nevím jestli nový maximum, ale minimálně bych chtít otestovat 54-55% znova. U toho Bitcoinu já doporučuji jakoby koukat i na výkly graf, jo, protože ono to vypadalo strašně negativně, jestli si pamatujete tady po tom sražení. Ano, tohle to mohl být opravdu velmi nepříjemný pin bar. Ale tím, že to výkly se aktuálně dotahuje na nějakou doji svíci, tak je to neutrální. Ale v jednu chvíli to vypadalo fakt nepříjemně, proto říkám, jakoby čekejte na výkly svíce. Jo, za mě víkly svíce nám řeknou více, protože ten trh se jakoby nikde stabilizuje a tady to je za mě spíš jako tvorba range a nerozhodná svíce před vlastně spuštěním nebo odsouhlasením toho etf na Bitcoin. Tak, my se podíváme na dolarový index. Dolarový index reaguje na supportní úroveň krátkodobě, ale za mě prostě, tady je dle mě blbý to, že ten trh měl nějakou šanci, byl extrémně zamítnutý, ano, my se můžeme tady nějak motat, ale v případě toho, kdy akcie začnou růst a začnou se snižovat sazby a nepřijde ten průsel, protože většinou to bývá tak, že FED je nucený snižovat úrokové sazby, protože se v ekonomice něco zlomí. Jo, teď se z té ekonomice nic nezlomilo a FED ohlásil snižování úrokových sazeb. Je to trošku jiná situace a v případě, že by opravdu docházelo k snížení úrokových sazeb, tak můžeme čekat oslabení amerického dolarů, za mě dolů, akcie nahoru, dolarový index dolů. Ale uh, ten support to ještě drží, on to nějakou chvíli ještě podrží, že jo? protože uh, spekulanti jsou nervózní, že jo, Q1, Q2, Q3 před těmi volbami a zatím, dokud se nerozjedou akcie na opravdu all-time high a neudělají nějaký rally nahoru, tak ten dolarový index, ten support, to tady pravděpodobně bude asi nějakou dobu držet. <těk> tak, uh, zlato... Zlato má stále problém jakoby s tou rezistencí. Já u toho zlata bych se soustředil teďka na, za prvý, na tu rezistenci. To je jasná, jo. Tam jakoby všichni víme, že tam je. A pak bych se soustředil na to, že tady je vlastně nějaký uptrend, který má a, vyšší minima, což vidíme všichni. A může, kdy se tady to zlomí, já si myslím, že se to zlomí. Jo, že právě, že jako zlato a, neudělá teďka to rally, Jo, tak jako může stát cokoliv. Furt držíme trendovku a furt jako tady může přijít tady ten pohyb nahoru, ale já si osobně myslím, že to zlato nebude mít sílu a bude dolů. Bude přes tu trendovku a tam už může přijít zase nějaká hluboká korekce do těch prostor prostě 18, 19. Jo, já bych nebyl zase za tak negativní, spíš 19, ale jako překonání té hranice zatím, zatím krátkodobě. Jo, neříkám dlouhodobě nebo střední době, to je, dělám analýzu Horizont 7-14 dní ale krátkodobě si myslím, že tu trendovku propálíme dolů. jsou tam největší indicie, jedné rezist je prostě silný, musí aby tomu zase pomoct nějaký ten fundament nahoru. S&P 500, já jsem to říkal v minulém videu, buď přijde korekce uh, z ATH, anebo uh, z nějaký vyšší ceny a stane se supportem. Každopádně tady vidíme z ATH korekci, ta korekce jde tady na tu supportní úroveň, můžeme jít ještě kousek dolů. Jo, asi s tím nemám problém, jít ještě na ten support a nějakou dobu tady třeba setrvávat, udělat nějaký fake out a pokračovat klidně růstem, jo, před tím máte háčkem. Ale zatím já nevidím důvod, proč by ty akciové trhy zatím v tuto chvíli měly klesat. Jo, nevidím tam žádnou indici, která by jakoby říkala pokles ceny akcí v tuto chvíli. Nemáme tam čeho se chytit reálně, žádných dat. To znamená, podelí, nějaká zastávka, setrvačnost, ale nějaká hlubší korekce by musela podle mě být doprovázena prostě fundamentem negativním. Ode mě je to dneska všechno, jo. BTC spot ETF, um, lidi se mě hodně ptají, alt season, bitcoin a tak dále. Mě je velmi jako racionální, že teďka týden budeme řešit bitcoin všichni, jo. To znamená, že když se řeší bitcoin, ta bitcoinová dominance prostě musí nahoru. Um, vypadá to, že altcoiny na rally nepůjdou teďka, Uh, protože prostě se čeká na to spuštění a nikdo si to prostě netroufne asi rozjet. Takže čekáme na to ETF -ko, na Bitcoin. Já bych se více bál toho neschválení, jo? neodsouhlasení, protože to bude bolet dolů. A ty altcoiny 30% korekce teďka zažili, nebylo to málo. Jo? To znamená další dump jakoby dolů by byl poměrně jako drsný. Takže já bych byl velmi opatrný na jakýkoliv expozicích teďka, jakýkoliv pákových obchodech, cokoliv, protože tam přijde volatilita a osobně bych počkal, jakoby, jak to dopadne celá ta situace. <coughs> Reálně jakoby, nemůžeme prohrát nad tím trhem. A když to schválí, vybereme zisky z těch pozic, co máme, spotových. A když to půjde dolů, tak jenom to fukneme portfolio, protože už jsme jakoby, plno altcoinu vyhazovali se ziskama. Teď to jenom prostě dotankujeme. Takže jako tam asi není moc, stejně ta korekce přijde, jo? buď tam přijde ta finální pumpa teďka a pak přijde korekce, ano přijde rovnou korekce. Jo, nevidím v tom úplně žádnou, žádnou vyšší dívčí. Přijeme to jakoby, to teďka docela jasný a uvidíme, jak to dopadne. A nikdo neví prostě, jak ten graf se teďka zachová. Tyhle ty fundamenty, tyhle ty klíčové fundamenty, na se dlouho čeká, to je prostě strašně složitý. Jo, můžete si tam vymýšlet, co chcete na tom grafu, ale přijde tady ten fundament a všechno se prostě změní. Je <coughs> to klíčový milník podle mě pro celý krypto v tuto chvíli. Takže uh, příští pátek já doufám, že budu dělat analýzu už po spuštění a nebo respektive odsouhlasení. Ono dát si poznat to slovíčka, že, ne, že jo, protože spouště se to bude, kdyby to teďka schválili třeba za 3-4 měsíce, ale uh, řešíme odsouhlasení Bitcoin pod ETF. Jako za mě tam jsme blízko, jo. Pokud, to, pokud SCC řekne, že nemá dostatečný materiály, bude to ještě prodlužovat, oni si nemůžou podle mě jako dovolit moc dlouho to prodloužit, takže kdyby to teďka zamítli, tak stejně se budeme bavit měsíc znova. Jo, furt se to bude natahovat, Přijeme mi to trošku zbytečný, protože už prostě, už je to podle mě jenom jako manipulace s cenou a kdy, za kolik a proč. Jo, jako dlouho to natahovat, to ETF na Bitcoin stejně nebudou. Takže za mě je to jenom o nějakým třeba fake outu, cenovým sestřelu a tak dále. Hodeme to dneska všechno a já vám přeju klidný víkend a my si uvidíme příští týden. Ahoj.